Ministryně obrany Jana Černochová včera ve Varšavě jednala s polským protějškem Vladislavem Košňák-Kamyšem. Hlavním důvodem její návštěvy byly především informace našich sousedů o pořízení letounů F-35. Jak ministryně obrany uvedla, Polsko je v této věci o několik let napřed a jeho zkušenosti jsou pro nás velmi cenné. Polským kolegům naopak nabídla naše poznatky s výběrem vojenského dopravního letounu Embraer. Z Varšavy pak delegace odletěla na leteckou základnu LASK, kde se podrobněji seznámila s polským přístupem k budování pozemní infrastruktury pro stíhačky F-35.